Ahoj, ahoj, tak já vás zdravím v tomhle raním videjku a chtěl bych vám na úvod tohle videa říci určitě jednu z pozoruhodných věcí a ta se jmenuje, že vlastně je určitá skupinka lidí, která dělá dlouhá léta profesionální kulturistiku, jako já, to můžete vidět. Samozřejmě to byl jeden z mých suchých joyků, jak říkám, já jsem se kulturistice nikdy nevěnoval, protože mi to přijde jako úplně zbytečný sport. Já jsem se 10 let věnoval boxu, pak jsem toho nechal, ale jeden čas jsem se tomu věnoval opravdu hodně. Na mých bývalých kanálech jsem hlavně začínal točit tak, že jsem vlastně rozebíval moji celou boxerskou bývalou kariéru. Mojí box kariéru Avias, jo, která už říkám Avias, protože už nějaký čas není, protože proč není, to už jsem dávno říkal, no, jsem prostě nějaký problémy s tím, jo, a jako myslím problémy jako s trenérama a prostě i v té době docela sám ze sebou bych řekl, takže na to jsem spíš rezignoval, na to, že jsem byl nedůsledný v jistých ohledech, ale jako boxer jsem byl dřív, jako boxer, to jsem musím pochválit, jsem býval dobrý a dodnes, i když už nevypadám jak dřív, už vypadám hrozně, tak i přesto dokážu dát pecku, že ulomím člověka o hodně vyšší fyzický kondici, jo. Ale když uvidíte nějakýho velkého namachrovaného chlapa, tak to, že vyhraje člověk, který má perfektní znalosti bojových sportů a člověk, který léta trénuje kulturistiku, tak než natáhne tu jeho obalenou kulturistickou pracku, tak má 10 technických na bradě. Jo. A každý, kdo něco víte o boxu, o bojových sportech, tak víte, že brada je vlastně hlavně pro nás boxéry, je hlavně strašně důležitým bodem, protože je to jeden z nejvíc knockoutů statisticky místa úderu. Jo. Je nejčastější tady to místo na bradě. Jo. No prakticky už to pak máte v melku, v ruce máte ten grif, tak pak už je prakticky jedno, jestli prostě je tady, ale jde hlavně o tu bradu, tam už máte pak přesnost dopadu těch dvou kloubů, jo, a to už je, pak se to vlastně zavije a ta bolest, vlastně ten efekt se vlastně odrazí do celý až tam. To většinou knockoutujete, když to fakt umíte, jo, když fakt. Tady ten pytel váží, já nevím, okolik víc než já, jo. Má 80 a myslím, by době možná tak 58 kg, ale a ten pytel má třeba o 20 kg víc než já, jo.